Ahoj, vítejte na kanálu Bloget Academy u 12. dílu CSS tutoriálu. Dnes budeme pokračovat v nastavování obrázku na pozadí pomocí CSS a ukážeme si, jak můžeme ovlivnit jeho zobrazení. Minule jsme si ukázali tento příklad zobrazení obrázku na pozadí, tedy pomocí vlastnosti Background Image. Obrázek se na pozadí opravdu zobrazuje, ale zobrazuje se jako dlaždice, to znamená, že se opakuje po celé ploše v prohlížeči. To může být sice dobré, pokud máme jako pozadí nějaký vzor, ale pokud chceme na pozadí zobrazit jen velký tematický obrázek, už by opakování mohlo působit dost rušivě. Pokud bychom udělali obrázek dostatečně velký, zřejmě bychom ve svém prohlížeči dosahli toho, že by obrázek byl po celé ploše našeho prohlížeče. Ale vždy si je třeba uvědomit, že na jiném počítači může být úplné jiné grafické rozlišení a tam už může být opakování vidět. Proto raději zvolíme elegantnější řešení, a to pomocí nastavení vlastnosti v CSS. Proto, jestli se má obrázek opakovat nebo ne, nám slouží vlastnost Background Repeat. Vlastnost si zapíšeme, takže Repeat. A defaultně je nastaveno, že se obrázek opakuje doprava i dolů, tedy hodnota Repeat. Takto. V prohlížeči se teď nic nemění, takže vyzkoušíme další hodnotu a tou je nechat opakovat obrázek pouze doprava. To uděláme tak, že k repeat přidáme pomlčku a x. Podíváme se do prohlížeče. Obrázek se opravdu opakuje jen doprava. Pokud chceme, aby se nám obrázek opakoval pouze dolů, použijeme místo x, y. Opět se podíváme do prohlížeče. Obrázek se opravdu opakuje pouze dolů. Nejčastěji ale zřejmě budeme používat no repeat. Takže takhle. No repeat. Podíváme se do prohlížeče. Teď žádné opakování nemáme, obrázek se nám zobrazí jen jednou. Máme také možnost použít hodnotu inherit, takže inherit. V tom případě bude hodnota stejná jako u rodičovského prvku. Tady to poměrně postrádá smysl, takže zvolíme zpět no repeat. Další vlastnost, kterou můžeme u obrázku na pozadí nastavovat, je, zda se bude obrázek pohybovat při rolování spolu se stránkou. K tomu nám slouží vlastnost Background Attachment. Takže Background a Attachment. Takto. Defaultně máme nastaveno, že se obrázek pohybuje spolu s rolováním, tedy hodnotu scroll. Takže si ji zapíšeme. Abychom si to ukázali, budeme potřebovat dlouhou stránku, takže já si teď přidám nějaký prvek na stránku a v CSS zvětším pak jeho výšku. Takže tady si přidám třeba container div. Přiřadím mu nějaké ID, třeba dolů a ještě ukončím div, takto. Teď si v CSS přiřadím tomuto prvku větší výšku, takže hash a dolů a do složených závorek zapíšu hide. A dáme třeba 1600 pixelů, ať je to hodně. Teď, když prohlížeči roluju, vidíme, že obrázek odjíždí spolu s textem nahoru.
Jako další můžeme použít hodnotu Fixed, takže zapíšeme a opět se podíváme do prohlížeče. Teď, když budu rolovat, odjíždí nám pouze text a obrázek na pozadí zůstává na stejném místě. I u této vlastnosti bychom měli možnost použít hodnotu Inherit. Jako poslední si ukážeme vlastnost Background Position, tedy Background a Position. Takto. Jak už z názvu vyplývá, tady určujeme, na jaké pozici se má obrázek na pozadí nacházet. Hodnotu můžeme zadávat v procentech, takže můžeme zadat třeba 50% a 50%. A ještě tady vyměníme Fixed za Scroll. Tak, podíváme se do prohlížeče. Teď nic nevidíme, protože stránka je dlouhá, takže musíme odrolovat. A teď už obrázek vidíme a obrázek je ve středu stránky. Hodnotu můžeme zadávat také v pixelech, takže zleva třeba 30 pixelů a zhora také 30 pixelů. Takto, podíváme se do prohlížeče. Vidíme, že teď tomu opravdu tak je. Zleva máme 30 pixelů a taktéž zhora. Další hodnoty si pouze vyjmenujeme, takže můžeme použít top left, obrázek se v tom případě zobrazí nahoře vlevo, top center, obrázek se zobrazí nahoře uprostřed, dále máme right top, obrázek se zobrazí nahoře vpravo, right center, zobrazí se vpravo uprostřed, left center, obrázek se zobrazí vlevo uprostřed, bottom left, obrázek dole vlevo, bottom right, obrázek dole vpravo a bottom center, obrázek se zobrazí dole ve středu. A opět máme k dispozici hodnotu Inherit, tedy hodnota se zdědí po rodičovském prvku. Nakonec si ještě ukážeme, jak sloučit všechny vlastnosti do jedné, a to do vlastnosti Background. Tohle si tedy teď smažeme, podíváme se do prohlížeče, tam nemáme žádný obrázek na pozadí. Teď si tedy zapíšeme Background a nejprve barvu pozadí, tedy můžeme třeba nějakou světle šedivou. Teď náš obrázek, tedy URL, a do závorek dáme cestu, tedy images a pozadí JPG, takto, a ještě obrázek nenecháme opakovat, tedy no repeat, a bude na jednom místě, tedy fixed, a umístíme ho 30 pixelů zleva a 30 pixelů zprava. Tak. Můžeme se podívat do prohlížeče, vidíme, že máme světle šedivé pozadí, obrázek je 30 pixelů zleva a 30 pixelů zhora, a pokud rolujeme dolů, text se nám roluje, ale obrázek zůstává na místě. Do vlastnosti Background tedy můžeme sdružit barvu pozadí, obrázek na pozadí, zda se bude obrázek opakovat, zda se bude obrázek pohybovat při rolování
a pozici obrázku. Jestliže se vám video líbilo, budu rád, když dáte like. Pokud chcete sledovat i další díly a ještě nemáte odběr, tak si jej dejte. Nezapomeňte také navštívit naši stránku blogheadacademy.cz, tam najdete nejnovější informace a přehled všech našich tutoriálů. A vše důležité najdete také v popisku pod videem. Takže se těším příště, ahoj.